Člověk nemusí zachránit celý svět. Stačí, když zachrání jedno zvíře, protože ten celý svět toho zvířete tím pro něj zachrání na pořád. Neprodali byste je? Za kolik? Za dva? Tak to si je nech. 3 000. 5? 10. A slyšel jsem 15. 15. Božka řekl 15. Dobře, ale vezmem si je hned. Až po víkendu. Děkujeme moc. Naschle. Otoč se. Asi se styděl ukázat přede mnou nahatej, protože když z té vody vylezl, tak se schoval za strom, abych ho neviděl. Ten strom ho ale úplně neschoval. Tak se mu kousek zadku přece jen viděl. Vždycky, když život je pes a ty se začínáš bát, že bys to sám neunes, od čeho jsem tvůj kamarád, budu ten, kdo ti ošetří rány, kdo ti pomůže sám. Když osud stříží ti plán, se mnou můžeš počítat, když život je pes. Počkej. Co? Ty mluvíš? V té chvíli, jak se mi díval do očí, si ty naše oči řekly něco, co ještě nikdy ne.